Ano, startovalo nám družstvo z Oldřišova, Ciminka, Moskal. No jsme říkali, že kuky? V klidu. Pojď, Vítě, pojď. Na nasazení. Jeden satan, druhý satan. A pak už ho položí, jo? Pojď, Vado! Píče, pojď, tahej! Víte sami, že to je o velké spolupráci hasičů, že si musí navzájem pomáhat a záleží vždycky na tom, jak si skutečně ti hasiči pomáhají, protože jeden by skutečně nedokázal nic. Veškerá práce hasičů je o té spolupráci, o té týmové práci, není to o jednotlivcích, protože skutečně v reálném zásahu jde jak o život zachraňujících, tak o život toho samotného zachraňovaného. A pojď! A dvojka z Oldřišova je na předposlední skupině velice pěkný čas. Velice pěkný čas. Dělej! Vládám pořádně trošku, vej! Nešetři se, dělej! Pojď ještě jednou mažu, další! Ale ještě jednu. Ale pět, to bude rychlejší. Ta druhá už je sama. Je taková technická poznámka, jestli bych mohl požádat dvojici nebo někoho z Hošťálkovič, který by tady přišel nahlásit jména soutěžící. Pojď, Vlado, dělej! Dělej! Pojď už, pojď!
Dvojice z Oldřišova Dobře, dobře. dostala do cíle, jsem 5:04.